Podnikání bez živnostenského oprávnění. To je téma naší dnešní epizody podnikatelského kompasu businessinfo.cz. Vítejte u jeho sledování. Říká se, že kdo chce vykonávat hospodářskou činnost jako fyzická osoba, podá si na živnostenském úřadě žádost o živnostenský list. Následně začne podnikat podle zákona o živnostenském podnikání. V obecné rovině tomu tak skutečně je. Živnost ale není jediným zákonným nástrojem, v jehož rámci mohou fyzické osoby na území České republiky podnikat. Některé hospodářské činnosti lze vykonávat i mimo rámec živnostenského zákona, ať už částečně nebo úplně. Takové činnosti jsou pojímány jako svobodná povolání. Není ale svobodné povolání jako svobodné povolání. Některá lze provozovat výhradně v součinnosti se specializovanými zákony a předpisy. Patří mezi ně třeba činnost advokátů, certifikovaných architektů, daňových poradců, notářů, finančních auditorů, lékařů, lékárníků, veterinářů a některé další povolání. S ohledem na společenskou závažnost profesí advokáta, lékaře a jiných podobných lze taková svobodná povolání vykonávat pouze pod dohledem samosprávných oborových komor. Někdy se proto s jistou ironií říká, že nejde ani tak o povolání svobodná, jako spíše o povolání komorová. Zvláštní odborný dohled je však u takových činností pochopitelný. Charakter skutečné tvůrčí svobody můžeme naproti tomu vnímat v oblasti kreativních a uměleckých disciplín, tedy pro taková živobytí, jako je grafika, malířství, tanec, režie, tvorba textu a další obdobné tvůrčí činnosti. Někdy dokonce může záležet na vašem osobním rozhodnutí, zda si pro své umělecké aktivity založíte standardní živnost, nebo zda budete zakázky takzvaně na volné noze smluvně vyřizovat podle autorského zákona. Konkrétně vzato můžete třeba tlumočnictví vykonávat podle obsahové náplně živnosti volné, překladatelská a tlumočnická činnost, ale také podle autorského zákona. Záleží na rozsahu činnosti, četnosti zakázek a dalších individuálních okolnostech. Podrobnosti lze dohledat na webových stránkách businessinfo.cz, případně i na webových stránkách příslušné profesní organizace. V případě tlumočnictví to může být jednota tlumočníků a překladatelů. Zákonné zdanění a poplatky vás samozřejmě neminou, ať už budete postupovat podle živnostenského, autorského nebo jiného zákona. Stejně tak si musíte platit zdravotní a sociální pojištění. Zda je výhodnější danění z živností nebo bez ní, to může být individuální. Často ale platí, že z živností je to pro úředníky a účetní přece jenom přehlednější. Podobné je to i v případě dalších svobodných ekonomických činností, které nejsou charakterově na úrovni advokátů a lékařů, nejsou však ani typickou uměleckou činností. V této souvislosti můžeme zmínit třeba restaurování památek, zprostředkování práce, výkonné letectví, ale i jiná svobodná povolání. A mimochodem, v jednom z předešlých videí, které si můžete dohledat, jsme se věnovali například různým variantám pronájmu nemovitostí. Základní registraci, podobně jako u živností, vám i při volbě svobodného povolání pomohou zajistit JKM, neboli jednotná kontaktní místa, zřízená na vybraných živnostenských úřadech. Jejich seznam najdete na adrese www.businessinfo.cz/JKM. Zcela mimo segment živností a svobodných povolání stojí pak třeba ještě podnikání v zemědělství. Tohle speciální téma si ale nechme někdy na příště. Podrobnější články k tématu svobodné povolání najdete na webu businessinfo.cz. Sledujte naše další videa, podcasty a sociální sítě a dejte nám vědět, jaká témata bychom pro vás měli zpracovat.